Vítejte u další epizody z dílny Elko EP. Dnes si představíme soumrakové spínače. Máme dvě analogové a jednu digitální verzi. Obě používají stejný externí fotosenzor SKS. Senzor je konstruován pro venkovní použití, upevněním v otvoru nebo v kombinaci s držákem pro uchycení na zeď. SOU-1 je jednoduchý soumrakový spínač na DIN lištu s externím čidlem SKS. Pomocí přepínače na předním panelu je možné volit mezi soumrakovým spínačem v rozsahu 1 až 100 luxů nebo světelným spínačem v rozsahu 100 až 50 000 luxů. Světelný spínač se používá jako opak funkce soumrakového spínače. Ochrana proti nadměrnému slunečnímu záření, například solární panely, stíny a podobně. Přesná úroveň osvětlení v daném rozsahu je nastavena pomocí potenciometru na panelu přístroje. Také zde najdete potenciometr nastavení zpoždění v rozsahu 0 až 2 minuty pro eliminaci krátkodobých světelných změn, jako jsou noční záblesky, oslnění autem a podobně. Výstupní kontakt 1x16A s přepínacím kontaktem potažený tenkou vrstvou stříbra umožňuje přímé spínání zdrojů osvětlení, dokonce i LED zdrojů. K dispozici jsou ve dvou napěťových variantách, pevné napětí 230 V nebo univerzální AC-DC 12 až 240 V. SOU-3 je obdoba SOU-1. Celé zařízení je konstruováno v provedení s IP65 ochranou, což umožňuje jeho instalaci venku. Funguje také jako soumrakový spínač ve třech rozsazích od 1 do 1000 luxu, nebo jako světelný spínač ve třech rozsazích od 100 do 100 000 luxu. Přesná úroveň osvětlení se nastavuje pomocí tohoto potenciometru a zpoždění je možné nastavit pomocí propojek v rozsahu 0, 1 nebo 2 minut. SOU-2 je digitální soumrakový spínač se zabudovanými spínacími hodinami. Spínací hodiny mohou přepsat úroveň osvětlení senzorů v aplikacích, kdy světla nejsou vyžadována. Úroveň osvětlení je nastavitelná v rozsahu 10 až 50 000 luxů. Mají podsvícený LCD displej s plombovatelným průhledným krytem. Nastavení a čas jsou zálohovány pomocí baterie s výdrží až 3 roky. Děkujeme za vaši pozornost a těšíme se na vás v další části.